Nyní se teď rozběhne jako hudy mají klub Marlene Kováčové. Odjedou z Kůň po přeci Kachas. Kachas Holštín, rovněž bílý hřebec současnosti. Matkou pro svého DK je Kristá Levante, Merová Kristá, chodu paní Kováčové, která byla po hřebci Sandroze. Sandro je jiný sportovní tým, na to je a měleční kamení hřebec Matky Kovašekové.